Je 7 hodin ráno a na rádiu Kiss začíná soutěž 7 v 7. Je to neuvěřitelné, ale já mám tu čest poprvé v životě vás tady přivítat 7 v 7, dát vám nějakou možnost vyhrát penízky. Zopakujeme v rychlosti, hodíš kostkou, to, co tam padne, násobíme tisícovkou a přidáváme tisícovku v případě, že padne šestka. Tak vrhej. Počkej, ale když padne šestka, tak co? Tak je to 7 000. Jakože se přidává tisícovka jako bonus? No. Takže 6 000 plus 1 je 7. Ano, správně. Dobře, my vám držíme palce a je dobré říct, že se musíte dovolat na linku 210-323-323. Jako 7. Jako 7 v pořadí. Pojďme. No tak pojďme na to. Radio Kiss, kdo pak tam? Ahoj, Lumír. Lumír, ano, to je skoro žena. Lumíre, ty ses dovolal. No super. Lumíre, odkud jsi? Z Hlučína. Hlučín, myslíš Hlučín u Ostravy? U Ostravy. Ano, jo. Máme to správně. Lumír z Hlučína. Takže kamaráde Lumíre, máme dobrou zprávu pro tebe, že ty máš možnost teď už vyhrát. Už jsi vyhrál, no. Ano, už jsi vlastně, minimálně tam je kolik, 1000 kaček. Jo. Už jsi někdy vyhrál 7 v 7? Ne, nikdy. Dobře, takže je to premča. Beru kostičku, házím. Co si myslíš, že padne za číslo? 6. Schválně. Ty brďo, tak ty máš ale jako hodně to, jak se to říká. Ten nemá malých cílů. Jo, mám tady svědky, my to dokonce natáčíme, aby jsme měli svědky. Pozor, hážu. 3, 2, 1. Je to tam! Lumíre, co si myslíš, že padlo, ty kráso? Na 6. Jo, 6. Ty kráso! Lumíre, 6, to je 6 000 plus 1 000 je dohromady 7 000! Kolik máš peněz? Teďka 100. Ale ne, já myslím, kolik jsi teďka vyhrál? No 7! Jo! No, a Lumíre z Hlučína od Ostravy, když v člověče nezlobce padne 6, co se dělá pak? Háže se znova. Ano, přesně tak! Beru opět kostku! Co je? Nebe. Co je, Tomáši? To chceš hodit fakt ještě jednou? No tak jako u nás se vždycky hrálo, že když padne 6, tak se hází ještě jednou. Ale už vyhrál 7 000 a co když padne No tak padne znovu, třeba. no tak padne znovu 5 a má dalších 5 000. Lumíre, zastav radši. Já to neplatím. Kde seš teďka, Lumíre, kam jedeš? Ostravě. Dobře. Můžu hodit ještě jednou, jo, kostkou? No, když to přičteme, tak jo. No dobře, no tak máš v kapse 7, házím po druhé, Michael, pozor, Michael, držím palce, já tě baruju. Co tam je? Ty je tam 6, jo, 6, kámo, 6. Počkej, to je další 7 000 zase. Jak to, že 7? Jo, počkej, 6 plus 1 jako bonus. No. Takže počkej, kolik má Lumír celkem? 14 000! Lumíre, ty máš 14 000! Jo! Tak Lumíre, co na to říkáš? No máte díky. No počkej, ale zase padla 6. Počkej, to ne, brzdi. Co je? Ne. Tomáši, padla 6, počkej, ale... já to vidím, že padla 6. Protože máš kostku, kde jsou jenom 6, ty seš magor. Jaká? No tam jsou jenom 6. Tady máš, tímhle jsi měl házet. Tímhle tím se háže. Jak jsem měl házet? Ne, touhletou se, a tuhle kostku mi dali, takže já házím tohle 6. Tuhle ti dali. Neboj, Lumíre, Tomáši, dej to ne, se. Ne, Tomáši, Tomáši, házím ještě jednou. Ne, dej mi to, si vzít sám tohleto. Tomáši, to nemyslí. Lumíre, jsi tam? Sam. On mi vzal všechny kostky, já se moc omlouvám, já bych házel ještě jednou, protože byla 6, jo, ale tak já nevím, tak stačí ti 15? No jasně, jo, stačí, jo? No tak, máš radost? No je. Jo? No tak, kámo, já ti gratuluju. A to je dobrý pondělí, ne? Skvělý. Gratulace, hele, drž se, krásné pondělí a vydrž mi na lince, píšu si iniciály, jo? Ahoj! Ahoj, ahoj! Čau! 7 v 7. Zítra opět pokračujeme. 7 hodin ráno na Rádiu Kiss. Be happy. Try me out, baby, try me out. Just take